Dobrý den, vážení diváci. Vítá vás Siegfrieda a Ovžena zběsilé chlupaté. Jsme rádi, že vás opět po roce vidíme na našem venkově. Další reportáži vám naše sportovní referentka představí nový sport vzniklý kde na venkově. Vidlátes! Dobrý den, vážení diváci. U sportovní rubriky vás vítá Zla Rychlá. A dnes jsme si pro vás připravili naši sportovní cvičitelku Hátu Polohrubou. Dobrý den, Háto, jak to máte? Dobrý den, Zoro, výborně, jako všichni cvičenci. O, to je dobře. Chtěla jsem se zeptat paní Háty, nebo slečny, jak to vypadá se stavem sportu na venkově? Tak zlepšuje se to a já myslím, že příčinou je hlavně můj nový sportovní program s názvem Vidlátes, který bych vám dnes ráda představila. No tak to je vynikající. Tak se diváci podíváme na ukázku tohoto nového sportu. Vlaštovky se před kasárny dali do křiku. Raní vlak už v dálce píská plný dělníků. Rozhlasovou půl hodinkou probouzí se ves, jakou pak si zaspíváme dnes. Dobrý den, hodinko všátku. Ať vám slunce brzy prádlo usuší. Dobrý den, hodinko všátku. To bylo ale krásné vystoupení, vážení diváci, takové vydařené cvičeníčko. No, zeptám se vás ještě, Háto, abyste nám řekla něco tak trošičku blíž k tomu vašemu novému sportu. Ano, takže sport vidlátes má několik kategorií. Nacvičujeme především hod vidlemi do dálky, do výšky a v rámci sousedských vztahů velmi praktický hod vidlemi na cíl a na běžící cíl. Pro začátečníky máme speciální program Pilates, taky máme připravenou malou ukázku. No tak to je vynikající. A můžu si vás ještě na něco zeptat? Ano. Kam za vámi naši diváci mohou přijet? Přece na venko. No tak to je vynikající. Vidíte, diváci? Tak to byla Háta Polohrubá. Těším se zase na viděnou. Následuje politický diskuzní pořad s výstižným názvem Držte hubu. A pořadem vás provede naše jako břitva ostrá reportérka Sidonie Kančí. Vážení diváci, ráda bych vás přivítala v našem diskuzním pořadu Držte hubu. Máme tu dnes velmi speciální hosty. Jedním je Terpina Peprná ze stranu KŽS, čili Krávy, Žížaly, Slepice. Druhým hostem je Mili Vojdu Brudka ze stranu VVN, čili Venkovna. A já bych se našich hostů chtěla zeptat, jak hodnotíte současnou finanční krizi a jaká opatření by měla být přijata? Vítr fouká, no. No, já stejně to vytáhnu své lístra, jo. Tak, tady to máme, no pravidelně dolevat vodu, králíky krmit třikrát denně. Měli bysme rozvíjet mlýny. Ne, ne, držte hubu. A zeptáme se naší speciální bruselské europoslankyně, Leonidy Kondry-Helika-Káčové ze strany Svobodný venkov, co ona soudí o současné finanční krizi. Dobrý den na venkov, zdravím vás z Bruselu. Svědomě k vaší otázce, začala bych asi tak, máme zde opravdu málo fialových krav. Je to velký problém, řekla bych přímo celosvětový, ale zrovna tady v Bruselu, jako europoslankyně jsem to pocítila na vlastní kůži a máme tu opravdu velmi málo fialových krav. Děkujeme Landě Kontryhele za velmi přínosný názor k danému tématu. Ráda bych se teď svých drahocených hostů zeptala, jaké připravují volební programy do nadcházejících voleb. No, myslím, že ty řeky docela tečou.
A jinak mám ráda běhání. Já tady nemám nic napsaného. Si budu muset něco vymyslet. Žiž, ale mají taky právo žít. Nemají, ne! Ráda bych tedy dnešní diskuzní pořad smířlivě ukončila. Já myslím, že tady je určitě věc, na které se shodneme, a to, že bychom divákům popřali hezkou neděli. To se shodneme, ne? Rozvoj kedy bude, jo? Rozvoj kedy bude! Králičí babky! Reklama! Nové hygienické vložky Pohoda jsou velice příjemné a jemné, vhodné pro každou venkovskou ženu. Ano, jsou extrémně nepřilnavé a antiabsorpční. Zkuste si je koupit. Jsou výhodné! Toto je řešení pro vás, slečno. Hygienické vložky pro milady i božky. Pohoda doporučuje 1 z 10 lékařů. Já! Čau, vítám vás i Rajda Útla, jsem já. A chtěla bych vám představit svůj nový program, když chcete slousnout a změknout. Už vás nebaví chřastění vašich kostí a skřípání. Dívejte se! Takové žebra! A teď v mém programu uvidíte, jak naplnit toto tričko tukem a sádlem. Tlousnoucí program i Rajdy Útle. S každým soustem hezky tloustem!